Jak dobře znám Českou republiku. OK, přátelé, takže jak dobře znám Českou republiku. Já tedy doufám, že je hodně dobře, jelikož zde žijí. Taky zde je nějaká značka. To nám nepomůže. Ach, zatím to vypadá něco, jako něco na Ostravsku. Někdo, něco v Moravskoslezském kraji nebo Pardubickém a tak, jelikož něco u hor. Já začnu takhle rychle, jelikož... Ne. Ne. Teď to nemám úplně časově omezeno. Což mi trochu dává to, ale budu se snažit do 10 minut to zvládnout, nebo do... Do 10 do 12 minut, to je taková... OK, zde měl auto. Tak já z PZ-ku úplně nevidím, že to by mělo být. Navíc vyblurovaný, každopádně možná tam vidím něco se Z. Vidím tam Z, což je samozřejmě kraj Zlínský. Ale otázka je, jestli tam vidím to Z správně. Hele. Na prodej. OK. Tak 2021, takže by to stále mělo být na prodej. Možná. Teď opravdu nic není, podle čeho bych se orientoval. Já jsem šel tam do lesa, tak zkusím jít nyní sem. Když ty nejsou nějaké velké hory, takže respektive Vysočina by to mohla být, jo? Uvidíme. Hejdánek. To mi asi nepomůže. 850 kilopaskalů. To mi nepomůže. Pardon. Ale ne, to je zase nějaká... Ne, tam něco je. Hele, Praha Dubá, Česká Lípa Zahrádky, že to bude někde v Praze, ši. Česká Lípa. Provodím. Česká Lípa, já si nyní nejsem jistý, kde leží Česká Lípa, každopádně bych to mohl udělat asi takto. Česká Lípa. Dubá. Praha Dubá nalevo. Silnice 9. A Provodín. Doprava. Takže jsme zde. Takže my jsme někde zde. OK, takže jsme někde zde. Jo. Na silnici 38 nyní. Každopádně, podle čeho se můžeme zorientovat dále? Já to nechci úplně nějak prodlužovat, jo. Come back to start. Takže je tu mírná zatáčka. A je tu les. Hop. Takže. OK. A jdeme na to.
OK, půl kilometru. To je hodně dobré. OK, další kolo. OK, tak toto vypadá už jako nějaké město. Tak já bych šel semka. Prvně bych chtěl uhodnout to dané město. Záhřebská. Hele. Parkovací stáník pro nájmu. Pro nájmu. Praha 2. Jo, zkusme najít Záhřebskou. Osmnáct, devatenáct, cože? Aha. Praha 2 bude jenom... Víte co, jdeme dále. Takže víme, že jsme v Praze 2. Ale... Vinohrady! Praha 1, Vinohrady, Mezitratí, Líbeň, Maniny, Letná, Petrin, Strahov, Císárka, Veleslavín. Michle, Chodov, Opatov, Háje. OK, já to nebudu prodlužovat. Zkrátka si myslím, že to je někde u Prahy 1. Že tam dám třeba toto. 1,4 km, Praha 2, no, Vinohrady. Dobře. Takže nevadí a toto. Hele! A toto možná tak trochu znám, ale jenom si možná myslím. Měli bychom být možná v Ostravě. Ale... A zatím budu raději ticho. listopadu, OK. Takže to může být i Praha, ale je tu Hruška. Což neznačí úplně Prahu, já teď nevím, kolik v Praze je Hrušek. A teď... Tak to není Zlín, to je Fakultní nemocnice Ostrava. Já jsem říkal, že je to Ostrava. Měli bychom být možná v Ostravě. Uf, ještě že tak. Zde. 209 metrů. Úžasné. V oběd. American style. Takže. Liberec a Jablonec nad Nisou. Nisou. OK, takže.
Forum Liberec. Parkovací dům Forum a my jsme začínali... Kde? Jo, takže mírná zatáčka doleva. Fověd. Spodon, OK, my jsme 6 metrů. Toto je poslední kolo a vypadá to, že... Jsme někde opět v lese. Muzeum Jesenická, takže jeseníky, hrubý jeseník, nízký jeseník, jeseník. Bílá pod Prad Domašov. Ještě trochu se přiblížit. Bílá pod Pradědem Domašov. Já nevím, jak moc to mám přiblížit. Zde je Praděd. Teď už je to moc daleko. Takže... A my jsme přijeli z... Rybářská bašta. Ajaj, tak ale to se nám hodí celkem. Opět nota Bruntál a Karlova studentka. Takže my jsme přijeli. Rybářská bašta. Zde. Takže my jdeme dolů, až je tu tato zatáčka. Ta zatáčka je taková hodně silná zatáčka. Zde. My jsme za tou zatáčkou. Já si myslím, že jsme někde zde. OK. 263 metrů. Takže přátelé. Pojďme, to se mi povedlo, for Czech Republic, again track your progress here. OK. To bylo hodně dobré. To bylo hodně dobré. Takže, přátelé. Přátelé. Já doufám, že se uvidíme u dalšího videa a zdravím.